No, hrali sme na svetovú třídu proti tým lepším týmom a prohráli s Liverpoolem a s Arsenalem. Mimochodem, to je jediná Liverpoolu výhra do teďka. Ale už jsem si všiml, že jsem měl špatně nastavení a teď už ho mám. Aspoň na toho správného, na toho poloprofesionála, na kterého já jsem schopný hrát. Takže dámy a pánové, já vás vítám v tom dílu naší série na FIFA 17 Journey s Alexem Huntrem. Takže máme teda před sebou další trénink. Jako jsme na tom hodně špatně, to je jako kdybych jako měl nějak hrát na světě, tak to se možná zvládnu. OK, já nevím kopat přímáky, jenom abyste jako viděli. Vím, že jedna páčka mění směr a druhá nějak to točení, ale já vůbec nevím, jak se to má správně kopat. Kdybych to prostě poslal po zemi tam. A Cčko beru, je to přímák. Centrování volných kop. To je musel zvládnout špatně. To byl nákup pořádný. Mám to kopnout. Špatně jsem to kopl. Teď jsem na půjčku. Wow, 2 Cčka, jsou to přímáky, já jsem s tím spokojený, protože prostě přímáky nevím. Zlepšuje nám to střelu z dálky a stabilitu, takže to je taky pozitivní. A teďka už by to měli možná víc schopný porážet týmy, a tak máme volný trénink, můžeme si tam dát co chceme. No tak si tam dáme něco. Vytváření šance třeba. A ty hráčky na gole. Trénujeme. Pojď Alexi. Ne. Nahrávka Harrymu Káněmu, který k nám přistoupil v minulém videu. To bylo hodně dobře udělané. To se mi s Alexem povedlo. Mohl dát overhead. Mohl dát pěkný kopanek, ale holy shit, tak to pěkný. Holy shit, to bude. My ty body ještě nahrabem. Mám Ačko Cčko, což je pěkně Acčko. A zhoršili jsme se hodnocení u trenéra, výborně, to je přesně to, co jsem chtěl. 63. Už to s Alexem Huntrem, on bude jako náhradník a tentokrát, když už nemáme světovou třídu, tak Hull porazíme. Jsme poslední, musíme. Není, že můžeme, my musíme. Well, we've still got half an hour to go, and we're going to see now Alex Hunter. Oh, Leicester City coasting home here, aren't they? 2-0 up, and quite often a manager. Vedem 2-0. But not the case here. Tak bychom nemuseli prohrát. Nevím, kde nastupujem, ale měli bychom dát gol, takže asi někde v útoku. Harry Kane. Good judgment there to make that. No, teď už by to mělo být v pohodě, teď už by ten soupeř neměl mě tak moc přehrávat, spíš bych teďka mohl začít přehrávat já jeho. OK. Vůbec nevím, jaký pozici hraju pořád. Pěkně, Alex. Inle.
looking for an opening with some good control build up. Pěkně. Oh, to byl špatná střela, ale je z toho roh. Pěkně, Riyad Mahrez. Oh, Huf střílel dobře. Tu jako hlavičkoval. Hal už musíme porazit. Leicester ready to make this change. No. Zatím je poznat ten rozdíl, že mi věci vychází daleko víc. Oh, co jsem to udělal, Alex? Ach jo. Dobře, teďka se mi to povedlo dobře. Dobře to zkusil Alex, bez toho další roh. Okej, jako už jde poznat, já poznám ten rozdíl, protože Hull opravdu přehráváme na rozdíl od Swansea, který přehrávalo nás. Huddleston, time ticking on, just over 15 minutes to go. Well, we could get some news on the injury. I think Jeff Shrees is on the case. He went over his ankle, but he's a game player, so I don't think that will take him off. Jeff, thank you very much. Okay, máme zraněného Harryho Kanea trošičku. Carried forward dangerously by Gareth Walker. They put that cross far. Okay, Walker nastoupil. Headed down to a teammate. Now Hunter. Alex, pěkně. Mark Albright. Albrighton. Oh, zkusil to dobře. Mohli jsme mít asistenci aspoň. Ach jo. Mně se nedaří. Okej. Nepovedlo se ani tady. Ale zabránili jsme aspoň tomu, abychom inkasovali, což se mi předtím vůbec nedařilo. Okej, Michael v pohodě podrží balón. Dobrá rozehrávka. Na Albrightna. Mohlo být dobrý. Pojď sem, to pošli. Mě jsem to chtěl poslat na Alexe, aby si konečně dal ten gol, aby ti lidi na těch sociálních sítích mu dali pokoj. A je hodně špatný. Oh, McGregor! Skotský golman. Já potřebuji Alexovi dát nějaký. Počkat, co? Nebyla tam na chvíli najednou 87. minuta? 6-1, to je špatný. Ale vyhráli jsme konečně, jsme porazili aspoň teda ten Hull. A pořád jsme těsně před základní sestavou a já prostě nejsem schopnej v tom Leicesteru uspět. Okej. Konečně jsme vyhráli. Po 4 zápasech máme konečně 3 body. Come in. Have a seat, lad. You know, back when I was playing, I used to dream of playing in Europe. Traveling the continent, facing the best of the best. European football. It's a different beast. It's slower, more tactical. As you know, we have to submit a list of players for our games in Europe, and the gaffer hasn't put your name on it. Look, play well, and you'll get your chance in Europe, but just not this season.
All right. You will get your chance, Alex. Just all in good time, eh? Go on. To jsou sami špatný zprávy. Kromě toho, že já nejsem schopný porážet týmy na světovou třídu, tak ještě nehrajeme evropský poháry. A přibyli nám příživníci. A konečně nás tolik nekritizujou, když jsme nevyhráli. Nepomohli k výhře. A dneska budeme střílet z dálky a máme hlavičky a voleje, okej. Okay. Když tohle není zrovna z dálky. Pojď, nahraj mi to. A já to tam pošlu. Nice. O, pěkně do terče. Ale pěkná. Alex to umí umístit. Wow. Nice. Hlavičky a voleje, no tam jsme docela špatně. Pěkně. Pojď. Pěkně. Nová. A beru Cčko. Asi si zhoršíme, ale vzhledem k tomu, že už tak na tom jsme nebyli dobře, tak a nezhoršíme, dobrý. OK. Kdokoliv na jeho místě by trénoval s juniorkou. Já bych tady typka, no lidi tady mají divný profilovky, ale já bych ty lidi, kteří mě kritizují, tak bych je poslal tam hrát taky. Volker hraje, takže ho budeme nahrazovat? Ne kvůli tomu, že bychom... že bych byla chyba v Alexovi. Problém je v tom, že já prostě jsem nebyl schopný na tu obtížnost v těch prvních zápasech hrát nebo bránit nebo i útočit. Prostě na mě to bylo moc dobrý týmy. Příležitost klepe na dveře, dvě šance, dosáhni výsledku, vyhraj zápas, zapůsob na trenéra. My nastupujeme na hrotu? Ne, my nastupujeme... Na hrotu, pravý útok. Ne. Musíme vyhrát nad Burnley, což by neměl být takový problém. Oni se trápili na začátku stejně jako my. To byl foul, pěkně. On byl marný ten týpek. On byl opravdu marný. A my zahráváme přímý volný kop. A to radši dám panu Drinkwaterovi. To by měl rád určitě Cristiano Ronaldo, ten chce, abychom pili vodu. Pijte vodu, pijte pitnou vodu, pijte vodu a nepijte rum. OK, proč když hrajeme pravýho útočníka? Tak proč jsme až tak hluboko v poli? Super, si zhodím všechno, co jsem měl. Všechno hodnocení. Ne, nesmím dostat gol. Od Burnley. Já pořád mám pocit, že nemám správný nastavení. Že ten tým je na mě moc dobrý pořád, i to Burnley. A nevím, proč je Alex, když má být útočník, staženej, tak hluboko v poli. Konečně! Tyhle, první gól! Gól dal pan Okazaki. To
6,5 hodnocení, to čem větší s Alexem. Dobře, Riyad Mahrez. Harry Kane. Pan Okazaki po druhé to zkusil. Pane Volkře. Ale proč? Fakt proč jsme tak hluboko stažení, když máme být útočníci? Byla špatná střela. Ale možná budeme mít konečně první hodnocení na 7. To by se hodilo. Hezký Alex. Umí dávat góly. Alex umí dávat góly. Keeper's a little disgusted with these defenders because they just haven't come to his aid there after a good save. Holy shit. Konečně. A už jsme to odpuntovali. První tři zápasy hrozný, další zápasy už to bude lepší a lepší. Pořád nechápu, proč je Alex tak hluboko v poli, ale tu máme další šanci. Wow, tak co to bylo za zákroky, pane Heaton. Jestli to byl Heaton. Teď jsme se tam srazili, dva spoluhráči. Výhra 2-0, ale důležitá věc, Alex dal konečně gól. Hurá. Už není marnej. A Leicester konečně začíná vyhrávat. Do 27 minut jsme dali gól, což je náš mimochodem první gól v Premier League. A máme lepší hodnocení, máme jeden dovednostní bod. Co si za to můžeme koupit? Sklus? Fyzickou sílu si zlepšit? Jestli máme být ten útočník, tak bychom si mohli zlepšit, no třeba i penalty. Jako já jsem pořád proto být ofenzivní záložník, protože můžete hrát i v útoku, i na křídle teoreticky, vpravo, vlevo, v centru, no prostě to, ale podívejte se, konečně jdeme tabulkou nahoru. První je Tottenham, oni se zbavili Harryho Káněho, stejně jsou první. Ale po dvou výhrách konečně jsme se posunuli z tabulce nahoru. Burnley má pátou porážku v řadě. Jej, Matěj Vidra. Sorry, kámo. I když on možná nevím, jestli tady byl už Burnley nebo ne. Michael Zola, konečně. Konečně něco se povedlo. Pokračuju ve skorování. OK. Je zajímavé, že všichni mají zvířecí nebo takový divný profilovky. Co nás čeká teď? Pořád nejsme v základu? Ne. Pořád nejsme v základu. Přesná přihrávka přenesení hry, OK. Tak pan Butler nám něco tady říká vůbec, jako to. Neposlouchám. Pěkně. Céčko, no. Mohlo by to být, proč mi to vždycky uletí, no Céčko, dobrý, bereme. Můžeme přenášet hru. Třeba je to relativně hodně. On nebylo úplně ideální. Tak to opakujem, protože tohle to já prostě nevím jak na to, ale jo, to už je v tom. Ne? Musí být na první. OK. Mám Dčko, to je furt lepší. OK, Cčko. Nemůžu si stěžovat, teda jako můžu, ale mě to líp nepůjde stejně, i když si budu stěžovat. Dvě Cčka. Dvě Cčka je pohoda, pohoda jazz. No a jdeme pokračovat. Proti Manchester United, proti třetímu týmu. To bude těžký zápas.
asi něco jako proti Liverpoolu. Já se jenom podívám, že mám fakt nastavený. Ano, dobrý. Jdem na to. Jdem hrát. Let's go, pan Alex Hunta. Pojďme rozhodnout zápas proti United. Zhruba kolem 60. minuty nás pořád staví. 7. Nastartuj obrat střel gól. Na jaký pozici nastupujeme? Zase v útoku asi. Jo, nevím, v jaké pozici nastupujeme, ale jsme zase zatažení, jak kdybychom byli záložníci. O, prohráváme 0-3. Je těžký zvrátit proti United. Oni měli Zlatana v té době, ne? Luke Shaw, no. Schneiderlin hrál za United. Já myslím, že hrál, no, já si ho pamatuju spíš, že hrával za Everton. Hrajeme v záloze, nebo objevujeme se v záloze pořád. Já nevím, jak z téhle pozice máme dávat góly. Dobře, Alex. Dechia se teď zapotil. Schneiderlin. Dechia. Okay. Obrat asi nenastartujem. Dobře, Martiala dokážem dohnat. Pěkně. Máme balón, ale nemáme moc času. My se k ničemu nedostaneme, protože i na toho poloprofesionála je prostě, jsou United někde jinde. A nevím, jak z pozice v záloze máme dát gól. Albrighton. Tak jako samozřejmě z pozice v záloze není problém dát gól. Ale jako, abychom to byli zrovna my, kdo dá ten gól. Benayoun. Na Old Trafford Leicester snižuje. Dechia tady proti tomu nemohl nic udělat. Benayoun asi, jo? Asi je to Benayoun. Nebo Benaluan, nevím. Ale podívejte se, my se zase stahujeme moc do defenzívy. Anthony Martial, tady sám na šmajchla. Dobře, Kasper. Mohlo to být ještě horší. Got it back again from his teammate. Pěkně. Bají radši uklidí míč, protože Leicester ještě hrozí v závěru. Albrighton. Oh, to na Simpsona úplně nedal dobře. Smalling radši odkopává. Walker. Hunter zkusil vystřelit, zkusil. Nebylo to vůbec špatným mimochodem. Danny Drinkwater. Pan Walker. OK, gol jsme nedali. Ale znova jsme neinkasovali a hodnocení máme 7, takže jako splnili jsme aspoň něco.
Ale prohra na United je nepříjemná. To já bych měl už pomalu zase končit to video, to je hrozný. United jsou první teď, jo? Jeli. Jo, s Manchesterem United. Já dočekal výhru nad United, tak... Leave it open. Hey. You all right, mate? Oh, yo, Gaz. Something wrong with your phone, man. I've been texting you. Yeah, been busy, mate. Nah, it is. All right, son. Have a seat, lad. Hunter, look, I want you to know we rate you very highly here. Cheers. I feel like it's been going well, like I'm really settling into the team. But we think it's time you went out on loan, lad. What? Ale já chci bojovat o svoje místo. Out on loan? Well, no, I want to stay and fight for my place. That's a great attitude, lad, but the last thing I want is a player of your ability sitting in the stands. Look, you've been playing well, but now with our new big money signing, your chances are going to be limited. I got offers from 3 championship clubs. You'll get games, a great opportunity for you to get some experience. Tak co tady máme? Aston Villa, Newcastle a Norwich. Samozřejmě by bylo fajn odejít do Aston Villa, o které jsem mluvil, 7 titulů. Norwich nemá jediný titul. Nebo do Newcastle, kde je zase velký bonus za základní sestavu a za úspěch v pohárech. A tak víte co, půjdem do Newcastle, půjdem na St. James Park. Listen, we all think you've got great potential here, but you need to be playing, week in, week out. And going out on loan could be the making of you, lad. The office will sort out your transport and accommodation. Mr. Agostino will be expecting you next week at their training ground. No, jsme naštvaní a asi oprávněně. My za to nemůžeme. Go make a name for yourself, lad. Ale to nevadí, půjdeme aspoň si zahrát. A rozbili jsme si mobil. Nice, ty vole, Alexi. Ty seš kret. Rozbíjet si mobil. Co jsi smyslel? Každopádně, dámy a pánové, my jsme v Newcastle momentálně na 3. místě tabulky za Sheffieldem a za Derby County. Norwich, která nás chtěla podepsat, je 10. Aston Villa je 8. Ale bodů je tady ještě hodně ke hraní a šance na to udělat si tu jméno a třeba vykopat Newcastle postup, tu je. Jinak se tady koukám, Wolverhampton je teďka v Premier League, Nottingham je v Premier League, Brighton je v Premier League, Leeds je v Premier League, Aston Villa je v Premier League, a Newcastle a Fulham. Hodně týmů, které teďka hrajou Championship, kde jsme my teďka aktuálně, tak hrají už Premier League, takže... Snad třeba Newcastle pomůžeme. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že to pro dnešek stačilo. Já myslím, že máte Fifi až. A i když se nám konečně podařilo dát gol, tak odcházíme na hostování. A já doufám, že se budeme těšit společně u nějakého dalšího pokračování. Zatím se mějte a ahoj!